Nejsou, ale abychom byli spravedliví. Myslím, že jsme udělali hodně obětí teď. Jo? Ty, ty sankce ekonomické, které vyhlásil Západ, jsou obětí Západu taky mimo jiné. Je to, říkám, nejenom ekonomická, ale i volinsko-politická síla ve skutečnosti, protože tím, že rozvrátíme ruské hospodářství, tak znemožníme financování té války. Do značné míry to tak je, pokud Rusko nedajde nějakou jinou cestu, kterou zatím ještě neznáme. My obětujeme, to je potřeba se pochválit. Nejsme sraby, kteří by zalezli za pecí. Vidíme ochotu lidí bránit se, vidíme ochotu lidí pomáhat uprchlíkům a posílat peníze na, na vybavení armády. Státy posílají zbraně. To není málo, jenom to není dost. To znamená, že nás to bude stát vícíl a bude to pravděpodobně stát i životy našich vojáků nebo občanů, kteří se přihlásí do legií, a my budeme muset počítat i s tím, že i nám se budou z Ukrajiny vracet rakve. Podle tebe je Putin samovládce, v Rusku neodcházejí politici do důchodu. Pokud se ho sama ruská administrativa nějakém palácovém převratu nezbaví, tak on tady bude podle všeho a bude tady podle všeho dlouho. Ty vidíš nějakou podobu únikové cesty pro Putina, kterou by mu Západ mohl poskytnout? A měl by mu vůbec Západ poskytovat nějakou takovou únikovou cestu? Ano, Rusko bude izolované, ale bude to v vozovkách Severní Korea, bude to Severní Korea za humny. Navíc v, tu, v tuhle chvíli ne. Unikovou cestu lze poskytnout v jednáních o míru, například způsobem, který je dejme tomu nějak popsán, a teď se tím nechci zabývat, protože bych to zavedl někam jinam. V případě, kdy, kdy ten tlak je tak silný, že je jasný, že ta druhá strana unikovou cestu potřebuje. Pokud druhá strana unikovou cestu má dojem, že zatím nepotřebuje, tak je to jenom směšným projevem slabosti, když nabízíš eh, tomu agresorovi unikovou cestu. Teď je potřeba vytvářet tlak a dávat na jeho odhodlání ke ztrátám, které si zatím ten agresor nedokázal představit, že jsme jich schopni. Česká republika je ta hranice, kde by byl Putin spokojen a pokud ano, pak se ptám, jestli Ukrajina bojuje ještě i za naši minulost, tedy za 68., 60., kdy jsme se nebránili, anebo už za naši budoucnost a za budoucnost Poláků, Slováků po baltí. Fakticky nám to předvádí, že to jde. Jo, dokonce nám předvádí možná, že by šlo i bránit se přesile Německa v roce 39, Možná, že, že, nebo ne, už v roce 38 při mobilizaci. Mm -hmm. Já myslím, že... Um, je to rozhodnutí, vnitřní rozhodnutí se silným lídrem, kdy je to samozřejmě složitá věc, protože to vždycky stojí lidský oběti a obrovský materiální škody a možná jako devastaci na desítky let. Já už jsem to říkal, národy se rodí v krvi. Češi měli možná trochu smůlu v tom štěstí, že když se rodil český národ, takže příliš mnoho krve nemuselo být pro prolito. Jo? A e, nám by to bývalo prospělo, e, kdybychom no. museli něco obětovat. Uvědomme si, že druhou světovou válku jsme, m, že jsme byli na straně vítězů zaplať pámbu díky Gabčíkovi s Kubišem. E, tak jednotlivci to za nás zatím vyhrávali. Teď se může přidat většina? E, přidává se. V tomto okamžiku Při, přidává se, rodí se ta většina, může se rodit ta většina? Přidává se, já vidím, že se rodí a že se rodí odhodlání. Mě oslovují mladí chlapci, kteří chtějí bojovat. Já jim říkám, ať je to nepřehání, že nevědí nic o tom, co to je boj a že je zabijou. Ale jsou lidi zkušení, jsou rezervisté, kteří chtějí jít do legií. A dneska jich tuším je něco kolem 300 od nás, kolem 20 tisíc lidí, kteří přicházejí ze světa pomoct ukrajinské armádě. Já myslím, že ta, to, to, to bojiště předvede odhodlání světa i bez toho, že jako mocnosti, jako členové na to, zatím váháme nad tím použitu sílu. Já jsem přesvědčen o tom, že nás Vladimír Putin donutí do té války vojensky vstoupit tak jako tak. Pokud to se nestane na Ukrajině, tak se to stane první provokací směrem k pobaltským republikám nebo Nějakou jinou zhovadilostí, kterou si nedokážu představit, a radši o ní nebudu mluvit, abych nevyvolával duchy, ale dovedu si představit, že, že bude používat strašlivé metody jak proti jednotlivcům, tak proto, aby vyvolával v zemích toho našeho západu chaos. Máš nějakou naději? Ano, naději mám. Naději mám. Kdybych ji neměl, tak to vzdám. A mám naději velikou. Myslím si, že, že je mnoho šancí. Jak toho člověka nakonec zastavit. Ale zatím to ještě není pravděpodobné. Aspoň jednu z těch šancí pojmenuj. Pretoriánská garda například, to znamená. E, to, co vždycky likvidovalo Cezary. Lidi, kteří se nakonec vyděsí víc než ten agresor sám. My nevíme, do značný míry jsme trošku na vážkách, ti, kteří se zabývají tou kremlinologií, jestli ten Vladimír Putin je skutečně jen samovládcem, a nebo jestli je to nástroj nějaké skupiny, nebo je mluvčí nějaké skupiny. Podle tebe je spíš samovládce. Já jsem přesvědčen o tom, že je samovládcem a v takovém případě je to situace horší. A to ovšem neznamená, že lidé, kteří obklopují a kteří jsou mu na, na blízku, že se nemusí vyděsit. Taky se podívej na to, jak daleko sedí od svých blízkých, protože to dozajista není kvůli covidu.